Ahoj, jsem Dejš Jurejka a dneska z Beat Saberu a dneska se děláme na nový Volt Pack OSP Volt 2 Pack, máme tyhle ty songy. Minulý videjko se nám docela líbilo, jinak už to vyšlo docela dávno, co to videjko vyšlo. Když se nám to videjko sebe líbí, tak můžete nechat like pod platinovým videem a jdeme se pustit do toho. Takže jako první, co si mohli dát z tohohle packu OST Volt 2 Pack, tak to je vlastně tady ten druhý pack, co máme, pak nás čeká třetí, pak čtvrtý, pátý a potom tady extrakt šestka. Tak zkusíme si teda song Before You, je ten první song. Zkusíme si to na Expert Plus, takže jdeme na to. Máme to! Oh yes! Bang bečko. Ten to dostává těžký, trochu jsem toho minul, nevadí. To je, že pár kostek mě nějak se buglo, nebo nevím. Tak jako další song, co si dáme z tohohle packu, OSP Volt 2 Pack, to by mohla být třeba Elixir na Experta. We'll be right back.
to. No, my 4 jsme vysnuli, já vadí. Nice. Anhera, trochu jsme jim to nevadí. Dáme, to je Pavel. Pavel je disabled. Yeah, I got the power. I got the power. I got unlimited power. Yeah, I got the power. I got unlimited power. I got the power, I got unlimited power. Running the game, we are not playing the same. I was just going insane. From red to blue, from blue to red, the decker from red from overhead. We're playing. Victory is mine, I'm making history, it's time. I'm living this moment, living the only, giving up only when my score is higher. You cannot find no one better than me, you cannot copy my delicacy. You cannot follow my legacy, please, cause I'm a phenomenon. And carrying on, cause I can go on and on. And anything else you can say for later, we're playing Beat Saber. Máme to s sebou. Páčku, nice, takže doufám, že vám to video líbilo. Pokud líbilo, můžete dát like, když máte odběr, tak odběr a zvoneček, abyste neskoušeli další super videjko z VR nebo z jakýkoliv jiného videjka, unboxing, stream, cokoliv. Tak nezapomeňte, streamy jsou každý pátek. Čau, já zatím, ahoj.